Vítejte u našeho průvodce požární ochranou. Zde si budete moci ověřit své znalosti a případně si dozvědět něco nového. V ukázkách si také prakticky ukážeme, jak hašení hasícími přístroji vypadá ve skutečnosti. Vaším úkolem bude po vybrání skupiny hořlavých látek tak, jak je známe z požární ochrany závodu požárnické všestrannosti, správně určit vhodný a nevhodný přenosný hasící přístroj. Pustme se tedy do první skupiny hořlavých látek kliknutím na jednu z nabízených možností.